věci. Myslím, že pana Andreje Babiše vám vůbec nemusím představovat. Já vás vítám ve vašem centru, vašem pohybovém centrum, Centrum pohybového zdraví? Medicíny, ale to nevadí, Medicíny, to je medicíny. jedno. Tak, teď jsem to řekla správně. Dobrý den. Tak nejprve vám pochválím ty vaše prostory, protože kdo má rád design, tak se tady užije. Jelikož nejenom, že to máte krásně utónou čisto, ale design je úžasný. To je z vaší hlavy, nebo z vaše inspirace, nebo... Ne, design tady dělala moje paní a toto centrum patří mezi naše takzvané cash flow negative aktiva. To znamená, že to je majetek, který spotřebuje peníze a nevydělává, ale dělali jsme si to s láskou pro sebe a samozřejmě i pro pána profesora Koláře. Aha, já teda se přiznám, je to vidět, má to flair. Je to tady moc pěkný, tak to vám chválím a znám ještě vaši sokolonu a to se nám taky moc líbí. Moderní a jednoduchá a přitom taková z duší. Zakládáte si na tom, aby věci, které budujete, měly aspoň trošičku duši, byly trochu oduševnělý? Ne, tak určitě, tak ta atmosféra je důležitá a neděláme to jako pro biznis, ale děláme to, aby jsme se tam cítili příjemně a lidi také. No. Ta Sokolovna se určitě povedla, je to strašně úspěšný projekt, hlavně pro rodiny s dětmi, jsou tam stále narozeninové párty a postupně to má stále více příznivců. Můžu doporučit, bydlíme kousek odtamtud, tak taky se tam rádi představíme s dítětem. Děkuji. No, já bych se dneska s váma ráda bavila o tom, co si myslíte nejenom o současném politickém dění, ale o současném sociálním dění. Jaký vy na to máte názor? Kam se vůbec ubíráme? Kam se vlastně řítí tahle doba? Kam se řítí tahle společnost? Že vlastně ta nespokojenost lidí neustále graduje a tak lidi hledají řešení pro svoji nespokojenost. Nemyslím ani tak materiální, jako spíš morální. Jaký na to máte vy názor, pohled? Myslíte teďka, že se budeme bavit o politice nebo o celkové atmosféře ve společnosti? O celkové atmosféře a o postoji lidí k tomu všemu, co se děje. Jejich nespokojenost a už svým způsobem až nevraživost. Tak je pravda, že dneska ta společnost je úplně jiná, jak jsem já jako zažil řekněme za éry, když vlastně většina národa jsme si byli rovni a žili jsme úplně jiným způsobem. Jsme byli víceméně hlavně ty materiální standardy byly de facto stejné, ale ty vztahy mezi lidmi byly asi podstatně lepší než dneska. Dneska bohužel je to vyloženě len o té materiálnosti a ty vztahy mezi lidmi se zásadně jako změnily. Ale je to celkové i v rámci výchovy dětí, o tom, jak ty naše děti dneska fungují. V tom jsou jako obrovské rozdíly, když dneska vlastně neznáte ani pořádně sousedy, děti si nechodí hrát ven na ulici, jak my jsme přišli ze školy, hodil jsem tašku, dal jsem si chleba s cibulí a s máslem a šel jsem ven za kamarády a tam jsme jako trávili celý čas. No dneska četli jsme knížky, dneska ty děti jsou stále na těch Facebookoch a používají tě různé hry a tak dále, takže je to takové všechno anonymní a cez tě počítače, takže je to jako jiný svět. No. Proč se teda podle vás, proč musí být lidi chudí, aby byli dobří? Proč nemůžeme žít v blahobytu, čili v hojnosti a přesto být morální? Proč to nefunguje? Proč to nejde? Proč ta společnost, která vlastně je morálně na tom, nebo která je materiálně na tom dobře, že je v hojnosti, proč si nemůže zachovat určitou morálku? Proč to nefunguje podle vás? Vy jste řekla, že lidi musí být chudí, aby byli dobří, to nevím, to jako, já si nemyslím, že tam nějaká přímá úměra. To tak většinou dříve bývalo. Čím chudší člověk, tím víc dával, tím byl méně sobecký. A čím bohatší, tak, jak se říká, jak to stojí v té Bibli, že vlastně ten bohatý... Ne, já si to nemyslím. Aspoň teda u mě je to úplně naopak teda. Čiže, že jsem měl v životě různé motivace a ambice a od 15 let jsem chtěl vydělávat peníze a dělal jsem obchod a naopak si myslím, že čím jsem starší, tak tím mám vlastně jiné priority. Už to není jako, já nevím, tě materiálné nebo tě nějaké osobné výzvy, ale spíš je to jako, že člověk má dobrý pocit z toho, že může jako někomu pomoct, i když samozřejmě bohužel nemůže
nemůže spasit celý svět, ale se snažím a nevím, jestli to projevem stáří, ale jednoducho když přežijete ten život nějakým způsobem, je to aj určitě aj způsobe výchovy dětí. Prvé děti jsem vychoval velmi striktně a to druhé děti, pokud to tak můžu říct, vychovám zase úplně jinak, takže myslím si, že s tím věkem člověk stále mění názory a zraje, no a jednoducho má jinou motivaci, jiné kritéria, no. Bohužel ten život je strašně krátký, aspoň teda u mě si myslím, že to tak běží rychle, aby zrealizoval všechno, co má naplánované, co si jako přeje, no. Ale nevím, jestli je to projevem stáří, ale dneska aspoň ta moje motivace je úplně jiná, jak byla, když jsem byl ještě mladý a mal jsem jiné představy. Hlavně materiálne, hlavně se mít dobře a čo víceméně. Keď to dosiahnete, tak vlastně se snažíte zase něco jiného. Je tady teda šance pro ty lidi, kteří dosáhli určitého životního standardu, dobrýho životního standardu, je tady šance, že se nad to povznesou a budou třeba se snažit pomáhat druhým a nějakým způsobem nebýt už tak sobecký, protože vlastně my jsme teď v takové fázi, kdy si opravdu žijeme v hojnosti, dá se říct, v blahobytu relativním, ale co nefunguje, je morálka. Ale plno lidí to dělá. Myslím, že ty lidi, kteří jsou už materiálně dobře zabezpečení, tak se snaží jako pomáhat. Je tu plno podnikatelů, kteří dokonce i prodali firmy a vlastně pomáhají vyloženě lidem, kteří neměli to štěstí nebo měli jako v životě smůlu, protože jako ten úspěch v životě není o schopnostech, ale často je to i štěstí, o těch předpokladech, kde jste se narodila, v jaké rodině, kde, jo, alebo je určitě rozdíl, když se narodíte jako 14. dítě v bangladeské rodině, nebo když se narodíte jako Paris Hilton, jo, takže ten start do života je vždycky nějak daný. Ale je to samozřejmě i o práci, že vlastně u nás bohužel si lidi často myslí, že chtějí se mít dobře, ale víceméně si neuvědomují nějakou tu zodpovědnost, že musí hlavně pracovat, musí být zodpovědný vůči sobě a si myslím, že ty, kteří chtějí jako uspět, tak je to možné, hlavně tou práci a ne něčím, že kritizují a sami potom nic pro to neudělají, aby to změnili. No. Věříte v zákonitosti akce, reakce, příčina, následek, že to, co děláme, to se nám vrací? Někdy je to okamžitě, někdy mnohem později. Věříte v to? Tak nebo máte to osvědčený dokonce v životě? Snažím se tomu věřit. No. Člověk musí něčemu jako věřit. Dokonce můžu říct, že často si říkám, že věřím v Pána Boha, že bude spravodlivý a že ty dobrý jako odmění a ty zlý potrestá, ale bohužel ono to tak vždy jako nefunguje. No. To je otázka. Třeba to funguje, ale ta zpětná vazba se dostaví mnohem později. Ten člověk dostává ještě nějakou šanci k nápravě a když dokola dělá stejné chyby, tak potom se to obrátí už proti němu. Co myslíte? Tak tím vlastně mířím na tu současnou situaci, jaká je, že teď se vrhnu teda na politiky, že i oni zažívají pozvol na svoji zpětnou vazbu. Že celou dobu nějakým způsobem nám neříkali pravdu a obohacovali se na úkor normálního člověka a teď vlastně to všechno vylízá na povrch. A pravda je nějakým způsobem daleko víc vidět nebo zřetelněji vidět. A čili ta jejich zpětná vazba už se ozývá. Co vy na to? Jasně, no tak ta zpětná vazba nějaká je určitě, že ta společnost vlastně funguje určitě dneska jinak, jak to bylo před, já nevím, ještě rokem nebo před 2, že stále více lidí jako se ozývá, nebojí se nějak to kritizovat a říkat jako pravdu, ale bohužel normální lidé nemají jako dostatek informací a často jsou pod vlivem médií a uvěří i tím našim politikům, který teda hezky umí mluvit, ale víceméně vždycky, co naslibují, jako to nesplní, takže
tady se vybudoval nějaký systém za 22 let, kde vlastně ty politici jsou stále stejní, i když vytvářejí nové politické strany, ale oni tam sedí v poslanecké sněmovně jako už některý od revoluce a nic se nemění a lidi zapomínají a bohužel asi to nemá jako řešení. No. Jak by se vám líbil model gruzínský sen do toho našeho schématu? Tam, kde no tak gruzínský sen, já jsem se díval na ty aktivity. Kde vlastně bohatý člověk vyhrál volby. Ano, a tě jsou úplně stejné na začátku jako moje aktivita, je tam strašně veľa podobností. Ale to hlavní, proč ten kandidát byl úspěšný, bylo to, že koupil vlastně opoziční televizi. A to je náš problém, že vlastně tady média, které procházejí obrovskou krizi ekonomickou, tady de facto už velice málo médií vydělává peníze, tak samozřejmě jsou závislí od agentur, od inzerentů, od politiků, kteří rozhodují o marketingových výdajích státních firm a samozřejmě dneska politika se hlavně dělá v České televizi, která je pod vlivem politiků. Jo, to posloucháme, jak probíhaly volby na ředitele České televize, kdo se tam jak snažil, jakými způsoby. No já jsem to zažil samozřejmě na vlastní kůži, keď jsem byl u toho Moravce, kde jsem řekl jméno člověka, který chtěl ode mě úplatek. A potom samozřejmě jsem byl cenzurovaný a tak se to stalo teďka u paní Jílkové, kde jsem mal jít podruhé, kde jsem byl pozvaný jako výrobce potravin a vlastně i když jsem byl vlastně v reklamě, že tam vystoupím a bylo to avizované i v médiích, v tiskových, v právu a tak dále, tak na poslední chvíli mi tam zakázali vystoupit, protože řekli, že jsem politik. Čo je samozřejmě výsměch, protože to kvůli vašemu hnutí ANO, nebo jak? Ne, tak samozřejmě ten pořad, pokud je live, tak se to nedá jako ovlivnit a po těch mojich vystoupeních u Moravce v Hyde Parku a první kolo Máte slovo, které jsem neúplně dobře zvládnul, protože já mám hlavně problém s tím, když někdo tam stojí a lže a já neumím lhát, tak já samozřejmě potom reaguju jako dost neadekvátně. Tak vlastně je to jako výsměch, protože v té relaci potom vystoupil pan Bárta, který tam vykládal českým občanům, že je zemědělec, protože chová 4 koně nebo kolik, nebo 5. A ukazoval tam nákupné košíčky a vysvětloval českému národu, že vlastně čokoláda a cibule je základná potravina, jak všechno je levný v Německu a v Polsku a my vlastně výrobci potravin jsme neschopní a vlastně neumíme vyrábět a tak dále. Takže, a ještě tam byl pan Suchánek za ODS, takže mě tam zakázali a paradoxně v té relaci odznělo jako 6krát moje jméno, protože tím, že jsme největší výrobci potravin, tak stále to tam jako omílali. No, takže to byl určitě příklad vlastně absurdity, kde český občané platí poplatky 6 miliard korun za televizi a vlastně rozhodují tam politici. A pokud vím, tam volalo množství politiků, kteří se rozčilovali, že vůbec tam mám vystoupit nebo protestovali, proč oni nemůžou vystoupit. Tak Praha je malá, samozřejmě ty redaktory v České televize žijí v určitom strachu, že ten vliv politiku je tam obrovský a samozřejmě se bojí, že přijdou o zaměstnání, protože dneska novináři a jako to není, řekněme, že profese, kde by byl nějaký jako nadbytek nabídky, jako spíš je to jako naopak. No. A líbilo by se vám ten model gruzínského snu aplikovat u nás? Bylo by to vůbec teda možné a pokud ano, když by se překonaly určitý překážky, líbilo by se vám to? Že tak, by to se změnilo úplně, že by to mělo úplně jiný tendence, ten náš vývoj? Tak gruzínský národ je asi geneticky nějak na tom jinak, jak jsme my, protože myslím,
to, že vlastně oni jsou za to nesmírně vděční, že jo, protože to nabralo teď úplně jiný směr. Ale ten gruzínský model je úplně stejný, co dělám já, jako to je v podstatě... No právě, jestli by se vám to líbilo, jako jestli byste s tím souhlasil, kdyby... Tak určitě, protože ta tendence už tady jako začíná ale se to vyvíjet. není jenom gruzínský, je to i v Rakousku, člověk, který úspěšně podnikal a má peníze a chce to změnit, takže těch aktivit je stále jako více. Čili vlastně takový ta globální ekonomika, global economy se tomu říká, že vlastně ten vývoj společnosti se na hodně místech na planetě ubírá tímhle směrem, že vlastně ti, co mají hodně energie v materii, já to řeknu takhle citlivě, tak jsou svým způsobem v opozici k politikům a vlastně vytváří tady nové tendenční směry, jako je právě ten gruzínský sen. A spousta lidí by bylo protože zase by to nabralo úplně nový směr, že by ti, co jsou velmi pracovití a dokážou ty peníze vydělat a rádi by prostě se o to podíleli s ostatními, když to řeknou hodně citlivě a hodně jednoduše, tak jestli teda to je i u nás aplikovatelný a jestli to vidíte celkově jako ta globální ekonomika, že by teď táhla na branku a že by vlastně svým způsobem vyměnila ty staré struktury, které se vlastně táhnou už stovky let. Když vládla církev, to je jedna politická strana, teď vládne ta forma politické strany, tak jestli by výměna tak ta výměna, jestli by se vám líbila celkově globálně a jestli by se vám líbila i jako u nás v Česku. Ale tak my se musíme vrátit definici politika do doby řeckého filozofa Aristotela, který definoval, kdo je politik. Politici by měli být vlastně nejlepší z nás. To znamená být příkladem moudrosti, pracovitosti, morálky. Ano, to byl politik, to bylo v čase samozřejmě jako, když Aristoteles, nevím, tam se staral o Alexandra Velikého a tam vlastně ty nejschopnější z toho národa byli ty politici. No. A my jsme se dneska dostali do situace, kde právě ty nejméně schopní vlastně se stávají politikmi, aby si nějakým způsobem zabezpečili obživu. Takže je to úplně obrátěné na hlavu. Ano, a většinou jsou to i lidi, kteří nikdy nepracovali, tudíž skončí školu a jdou do politiky, protože hezky mluví. To jim jde jako super, no a ty lidi jako jim uvěří a potom vlastně zase zapomenou, co všechno naslibovali a žijeme vlastně v takéto jako lži, kde vlastně ta absolutně miniaturná, neschopná většina rozhoduje o osudech, o našich penězích, o naší budoucnosti, o naší kvalitě života. A to je jako nenormálné, protože právě ty schopní lidi jako jsou schopní se o seba postarat, ne? Vůbec se postarat o rodinu, o svoje děti, o svoje okolí, o firmy. A ty nechtějí jít do politiky, protože už je to tak sprofanované, že vlastně, když někdo slyší politik, tak už pomalu každý z toho zvrací, takže jsme úplně někde jinde. A bohužel je to všude, jako to je, když se podíváme do Francie, François Hollande se taky stal prezidentom úplně náhodou a taky má podobný vlastně track record jako většina tu na těch lídrů zo sociální demokracie, že celý život len mluví a nemá za sebou vůbec nic. No a to je vlastně, tyto lidi vlastně slibují a nejsou schopni říct tomu národu pravdu, že musíte pracovat, ano, a není možné žít na úkor státu, není možné si brát půjčky, když nemám na to, abych to zaplatil. Přesně. A vlastně ta situace té společnosti se prejavuje v té morálce. Ano, to teďka nebudu mluvit o tom, že třeba z každé druhé naše manželství je rozvedené a tak dále, kde jsme největší možno národ v hazardě na světě, že máme 900 000 alkoholiků a jaký to má obrovský dopad na tu společnost. Ano, že tu na hazard například neplatil 20 let daně. Ano. V Maďarsku premiér zrušil hazard za 2 hodiny. Chcel to udělat, zjistil, že ty podnikatelia, čo sú v hazardě, jdou mu uplatit poslancov, zvolal vládu, parlament, za 2 hodiny to bylo zakázané. V Maďarsku jsou 3 kasína.
tak všecko je pryč. Tak No, to a tu na ani neplatili. Na Václaváku 3 No ano, kasína. no však už to je jako ostuda vůbec, že jak to tu jako vypadá v Praze, takže a jaký je z toho dopad potom na tie rodiny, na děti, no plus ten do toho samozřejmě alkoholismus a tak dále, takže ta společnost má obrovské jako problémy z hlediska jako morálky. No, takže to se zásadně zmenilo, lidi žijí úplně jiný život, jo, cez víkendy jsou v hypermarketoch, když jsme chodili na zahradky, na chaty, kde jsme... Do divadel, když byla zima. No, tak do divadel se chodí, ale ten způsob života je extrémně konzumný a je to jako problém, no. Je to problém, ale samozřejmě ty lidi jako politici jsou většinou na celém světě, jako u nás samozřejmě. Takže a co by teda, úplně na závěr bych se vás chtěla zeptat, co by se mělo stát, aby ta situace se změnila? To znamená, že politik je od slova poli, to znamená lid, ten, který slouží lidu. A on teda slouží jenom sobě a svý vlastní kapse a nemůže lidem radit, protože sám se chová neideálně. Tak co by se mělo změnit? Samozřejmě lidem dochází, že ten, který slouží lidu, jim neslouží a že už by tam měl být někdo, kdo jim slouží, kdo jim nějakým způsobem prospívá. Co by se teď a do budoucna mělo změnit, aby to začalo fungovat, aby ta naše společnost za prvý nebyla tak konzumní a za druhý, aby tu společnost vedli lidé, kteří jsou skutečně lidé, kteří mají charakter a kteří tam jsou pro ty lidi. Ne, tak my znovu žijeme v nějakom stádovom systéme, protože když se vrátíme do éry komunistů, tak řekněme si, kolik tady bylo těch lidí, kteří byli proti režimu. To bylo zo pár desítek. No. A těch 10 milionů jako mlčelo a hlasovalo jako stádo. A bálo se. No a teďka vlastně je to podobná situace, že my se hráme na nějakou pseudodemokracii, že jedno za 4 roky máme možnost někoho vykroužkovat. No jinak samozřejmě je to v nějakých blocích. Proto si myslím, i ta přímá volba poslanců, to hnutí, které teďka vzniklo, nebo sdružení, že to je taky jako dobrá iniciativa. Na těch iniciativ je strašně moc. Pan Janeček má tu vlnu evoluce a vrátě nám stát a tak dále. No. Hlavní problém našeho národa je, že jsme nejednotní, neumíme se spojit, že vlastně preferujeme nějaké to ego, i když máme stejné cíle. No a pokud všichni lidi, kteří chtějí změnu, se nespojí a vlastně v životě musíte akceptovat, musíte mít nějakou sebereflexi. Já jsem úplně překvapený, že kdo všechno kandiduje na prezidenta. Ty lidi nemají vůbec soudnost. Jako já bych v životě by mě nenapadlo, že bych chtěl kandidovat na prezidenta. Jako prezident to by mal být skutečně jako asi ten nejlepší z nás a teďka nechci hodnotit, jaký to bylo. Takže panuje tu obrovská závisť. Lidi nejsou schopni uvěřit, že například u mě, že jsem byl schopný vybudovat tu firmu, že jsem nic neukrad. No. A že je to všechno prokazatelné, takže je to všechno povrchné, no a lidi nadávají. Závis, nenávist, obrovská agresivita, frustrace v té společnosti. No a to je jediné řešení je v podstatě nějakým způsobem všichni tyto lidi, kdyby se spojili, aby si řekli, tak všechny ty parlamentní strany, které tady vznikly od revoluce, že vytvoří nějaký protiblok, protože to dneska není o levici a pravici. Je to o slušných lidech a schopných. Jako, tak si myslím, že by to mohlo mít jako úspěch. No. Já v podstatě právě tady mám výzvu, je vlastně přesně rok od výzvy, kterou teďka zveřejním vo všetkých denníkoch. Je to přesně rok, čo jsem vyzval vlastně lidi, aby se spojili proti tomu systému, proti Matrixu, jak já to nazývám. A vlastně říkám, spojíme se a najdeme 200 statečných. Protože já říkám, jediný způsob, jak to je změnit, je bohužel jít do politiky. Ano, čiže do demokratických parlamentních voleb. Já fandím pánovi Janečkovi, ale já si nemyslím, že znovu bude na Letnej 1 000 000 lidí a že tam vznikne nový Havel a půjdeme na hrad
a Nečas podá demisi a celý parlament sa zbalí a pôjde domů. Nevěřím tomu. Takže proto všechny tyto iniciativy, a hlavně ty občanské iniciativy, lebo to, čo já dělám, je občanská iniciativa. I když vlastně to vypadá jako politická záležitost. No ale ono určitým způsobem je to vlastně sebeobrana a doufám, že to nebude domoobrana, bo ta situace společnosti je taková, že samozřejmě se budou hledat vinníci a se budou vstávat bohatí proti chudým a zaměstnanci proti zaměstnavatelům. Ano, a hlavně ty úspěšní a bohatí by se mali postarať o těch, kteří nemali to štěstí a víceméně jsem přesvědčený o tom, že by to tu mohlo fungovat, že je tady dost peněz pro všechny. Není pravda, že je nějaká krize. Tady se každý rok vybere 1000 miliard. Akorát se minie 1100 miliard. Ano, že 1000 miliard se vybere. A kdyby někdo ten stát řídil iba selským rozumem a byl trošku schopný a nekrat, tak tady je minimálně 200 miliard, které se dají použít na dostavbu té dopravní infrastruktury, na zlepšení toho života. Takže o tom jsem jako přesvědčený a taky mě podsouvají, že říkám, že stát je firma, jako já říkám, že stát samozřejmě není jako firma. Stát je, já říkám, že by se mali řídit to hospodářství jako firmu. To znamená, že v parlamentě by mali sedět jiní lidé a stát by měli řídit manažery, kteří skutečně to umí. Ano, a jsem o tom přesvědčený, že rezorty se mají řídit jako firma. Cez peníze, cez náklady a tak dále. Takže jako já myslím, že ta perspektiva politická je tady jasná, že vyhrá levice, no a komunisti začínají mluvit o štátných podnikoch. A čo tím myslí? Jako my jsme byli v Děčíně, tam scípl pes. Tam místo Desty je tam Kaufland a jinak jsou tam na náměstí hazardné hry, automaty. No a třeba je tam nezaměstnanost. A co to znamená? Že někdo přijde a řekne, no tak teďka tady je plno nezaměstnaných, tak my uděláme tady masokombinát. Takže z mojich daní, z mojich 825 milionů daní, že jsem zaplatil minulý rok, vlastně tam urobia masokombinát. Například. A budou nám konkurovat. Ano? Ano, a potom možno, nevím, možno nás znovu někdo zase znárodní, nebo budou se hledat viníci, takže toto je jako samozřejmě jako určitě velký problém a samozřejmě, kde je tu na nějaká středová strana, nebo kde je ta pravice. Dneska pravice rovná se korupce, ano, v očích našich občanů. Ano. Tak ten kongres ODS, no to bylo jako hrozný. Takže ty voliči, samozřejmě, kdo zastupuje dneska zájmy těch podnikatelů. Ano, tu na Pecina mi volal a pan Světlík robil konferenci o obnovitelných zdrojech. Jo? Čo je největší, soláry jsou největší krádež v historii naší ekonomiky. To nás bude stát 900 miliard. Ano? A já říkám, kdyby v rámci našeho hnutí, a toto hnutí se transformovalo na nějakou stranu, která zastupuje zájmy živnostníků, všetkých lidí, kteří chcú poctivo pracovat, podnikatelů, ano, a ktorí, ale samozrejme, musíme sa postarať o tí dôchodce, ktorí pracovali celý život a teďka my musíme sa o nich postarať. No, a nebude na to peníze. No tak keby sme mluvili za tým pultom v parlamente, kde rádna vykladá, jaká je věznice v Litoměřicích, ano, tak samozřejmě se dostaneme do médií. A samozřejmě by někdo řešil tie problémy. Ne, že z té konferenci teda závěr je, že pošlou dopis pánovi premiérovi. No tak ten dostává tisíce těch dopisů. A co s tím udělá? Nic neudělá. Nic udělá. Takže samozřejmě já hovorím, že nestačí len to kritizovat a nadávat. A já jsem člověk, který jako chce něco dělat konkrétního a proto pro mě je to projekt, který určitě jako dotáhnu do konce, do těch parlamentních volieb a snažím se samozřejmě získat nějaký kvalitné lidi. No, konečně se mi teďka povedlo, že manažerem našeho hnutí se stane paní Jourová, čo je známá osoba, která mimochodem byla vlastně zavřena na letišti demonstrativně a byla 50 dní vo väznici absolutně neprávom. Ano, lebo se říkalo, len ty komunisti zavírali, ale toto je čo? Ano. Takže a plus samozřejmě získám dalších lidí a uvidíme, plno lidí vyčkává, i když jako samozřejmě jako to podporuje.
ale těch statečných je jako strašně jako málo. No. Takže já určitě jdeme v té línii, že jediný způsob, jak je to změnit, je spojit se. My se budeme snažit oslovit všechny těch hnutí neparlamentních stran, které byly úspěšné v těch krajských volbách, jako ty starostové, Změna pro Liberec, pro kraj, Severočeši a další. A byli úspěšní. No. Takže uvidíme, jak se to povede. No. Já si myslím, že ty volby budou až 2014, protože většina těch lidí, co sedí v parlamentě, už nebude zvolena, takže ještě tam urobí nějaké těch kšefty a věřím tomu, že by to mohlo být jako úspěšné. Pokud se spojíme, pokud všichni lidi, kteří chtějí změnu a většina lidí i ví, jak na to. No to není jako, že já mám patent na rozum na něco. Jde to akorát to pozbírat a samozřejmě jít do parlamentních voleb je se dostat do médií, ano, mít peníze a mít tváře a vzory té společnosti, které potáhnou ty naši spoluobčany. Takže o tom to je. No a já samozřejmě udělám všechno pro to, aby to bylo úspěšné. Není to o mně a doufám, že se najdou další nějaké tváře, které vlastně to potáhnou a pro mě je to jako teda projekt, říkám, do těch parlamentních voleb a vlastně držíme stále tu linii, i když samozřejmě jsem předmětem výsměchu a posměšku a ponižování, ale to se mi stalo i v biznise. A jako ten pocit, keď vás někdo ponižuje 10 rokov a potom to vyhráte, ten je obrovský. Takže o tom to je a tomu věřím, že to bude jako úspěšné. No. To je naše povaha česká. Takže lidi, spojíme se, zapracujeme každý sám na sobě, protože to je najdíme, my říkáme v té výzvě, najdíme 200 osobností, které by kandidovaly za naše hnutí do parlamentu. Ano, takže my říkáme, ano, my vyzýváme všechny, aby jsme se spojili, aby jsme našli ty osobnosti. Takže to není projekt, nevím, že já tady mám nějakou zásobu svojich kamarádů, kterých tam jako chci nacpat. Takže ten projekt je úplně jiný a nikdo tady 2 roky před volbami toto nedělal. No, politici se zajímaví o občany pár měsíců před volbami. Jo. Teďka skončily volby, takže zase nebude nic, ale my v tom budeme pokračovat a kdybych tomu nevěřil, že můžeme uspět, tak bych to nedělal. No. Tak já vám velmi děkuji za rozhovor a držím vám ve všem palce. No, děkuji taky.